Dnes lidi, tady Vinny a vítám vás u mýho speciálního dílu ze hry Cities Skylines Snowfall. Jak můžete na pozadí vidět, krásně nám tu prší na naši dálniční křižovatku. Tohle video je takový speciál, nazvu ho něco jako má top 5 kamionů. Rozhodl jsem se prošmejdit Steam Workshop a najít 5 nejhezčích kamionů, který tam budou, a tohle je žebříček mých 5 nejoblíbenějších kamionů. Číslo 5. IKEA Truck by Ozo. Na tomhle kamionu není nic až tak speciálního, ale ta kombinace klasické tmavé modré a toho nápisu IKEA žlutě se mi natolik líbí a myslím si, že tohle je tak ikonická značka, která by neměla v mým seznamu chybět. Číslo 4. Industrial Crane od tvůrce Overlaps. Tohle je náhrada za dřevařský, nebo za tohle auto, který zrovna projelo, za dřevařský vůz, a myslím si, že velmi povedený. Dokonce i barva té kabiny se mění náhodně, takže těch aut uvidíte mrak variancí. A číslo 3 je Carlsberg Truck od Thomas 13TO, což je slovenský tvůrce a má na svém účtu už hromadu asetů do City Skylines, takže určitě schopný člověk. Nejsem žádný zastánce piva nebo něčeho takového, ale ta zrovna mě prostě dostala. A máme tu předposlední kamion. Je to Shell Gas Truck Oil Industry od tvůrce Shroom Blaze. Ten má na kontě taky opravdu strašnou spoustu kamionů a já jsem od něj vybral právě tady tu krásnou cisternu. Vyhrála by to asi u mě, ale poslední a vítězem se stává Kofola Truck od Tomase 13, který vlastně udělal i ten Carlsberg. A co dodat, no, prostě Kofolu mám rád a vždycky, když ten kamion vidím ve svým městě, ten kofolácký nebo fofolácký, tak mám z něho asi největší radost, proto se umístil u mě v mé top 5 jako první. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Dejte mi vědět, jestli se vám tady ten styl videí zamlouvá. Případně můžete do komentáře napsat nějaký připomínky nebo napsat si nějaký svoje oblíbený kamiony, a abych třeba věděl, co se líbí vám. A určitě, pokud se vám tyhle kamiony líbily, bude v popisku videa napsaný jejich názvy, abyste si je mohli po skopírování do workshopu taky stáhnout a ve svém městě použít. Mějte se krásně a nazdár!